Alle mie spalle si vede la chiesa di Tabga. Dietro questa chiesetta. Za mými zády je vidět kostelík v Tabze. Za tímto kostelíkem se nachází benediktinský kostel, jenž připomíná událost, kterou zmiňují všichni čtyři evangelisté. Je to rozmnožení chlebů a ryb. Evangelista Matouš předjímá tuto událost jedním zvláštním faktem. Jan Křtitel je umučen, zabit. A když se to Ježíš dozví, ubírá se do ústraní, nastoupí do loďky a odplouvá do ústraní, do pustiny. Lidé se ptají, kam to odešel? A pravděpodobně sledují Ježíše, který pluje podél břehu. Až do chvíle, než si toho pán všimne. Přečtěme si o tom přímo ze 14. kapitoly Matoušova evangelia ve verších 13 a 14. Když to Ježíš uslyšel, odplul lodí na pusté místo, aby byl sám. Ale zástupy o tom uslyšeli a pěšky šli z měst za ním. Když vystoupil, uviděl velký zástup a bylo mu jich líto. I uzdravoval jejich nemocné. Ježíš chce být v ústraní, aby tam strávil tyto chvíle. Určitým způsobem ví, že to, co se stalo Janu Křtiteli, se ho úzce dotýká a je to proroctvím i pro něho. Ale zástupy jdou za ním, potřebují ho. Tady na tomto místě Ježíš nasytí 5 000 lidí. Ale evangelium praví, že ještě předtím uviděl ten zástup. Podíval se z loďky a spatřil zástup. Nevidí jen jakousi skvrnu, ale vidí srdce každého. Vidí potřeby každého z nich. A podle Matouše vidí zvláště nemocné, ty, kdo tělesně trpí a potřebují být uzdraveni, utěšeni a potřebují úlevu. Evangelista praví, že je uviděl. Takže prvním slovesem je vidět. A tento Ježíšův pohled sahá opravdu ke každému a vzbuzuje v Ježíšovi soucit. Řecké slovo pro soucit zní splakní, co mají. A kořenem tohoto slova je splakna, což znamená útroby. Ježíš je vnitřně pohnut soucitem, velmi hluboce. Na to též slovo narazíme také v 15. kapitole Lukášova evangelia, v podobenství, které bývá výstižně označováno za podobenství o milosrdném otci. Ježíš má i city, které jsou typické pro matku. A to vůči potřebným, nemocným a těm, kdo trpí na těle. A evangelium nám zde říká, že byl hnut tímto soucitem, tímto podnícením. A to ho vyvádí z jeho ústraní, z pouště a jistě také z důvěrnosti s otcem. Proto, aby byl s lidmi, aby je uzdravoval. A to je tedy důležité i pro nás. Pro každého z nás. A zvláště i pro ty, kdo trpí na těle a ve svých životních situacích. Evangelium nezakrývá a neruší utrpení. Navíc, mnoho kapitol v evangeliu mluví o utrpení, včetně samotného Ježíše, ale dává řešení. Ježíš se stará o nemocné, o choroby, o ty, kdo trpí, i kvůli trápení ostatních, kvůli dětem. Trpí nemocemi, které jsou nevyléčitelné, s nimiž si medicína neví rady, a s těmi, které jsou takzvaně v terminální fázi. Ale je tu Pán, který je milosrdný, který může a chce vztáhnout svoji ruku k nemocnému, k trpícímu. A tak i my přivádějme nemocné k Ježíšovi. Snažme se vzbudit víru v toho, jenž je milosrdný, který nám nejen dává chléb a sytí nás, ale stará se o nás a ulehčuje nám v utrpení. A proč ne? Mnohokrát uzdravuje a zasahuje. Modleme se za nemocné a modleme se spolu s nemocnými. Nevzdávejme se, ale řekněme, Pane, přicházím za tebou, přináším ti toto své trápení, svoji nemoc. Ty, jenž jsi měl soucit a dojal ses při pohledu na zástup v Tabze, měj se mnou soucit. Obrať ke mně svůj dobrotivý, milosrdný a soucitný pohled. Vztáhni svoji ruku, Pane, a uzdrav mě. A Pán vždycky slyší modlitbu. Ne vždy odpovídá tak, jak ho prosíme, ale vždycky nás něčím zahrne.
Buď útěchou nebo silou, nést vše s radostí a s důvěrou. Modleme se za nemocné a s nimi, protože Pán dává uzdravení a zahrnuje útěchou. Loučím se s vámi od Tiberiackého jezera. Dona guarigione, il Signore dona consolazione. Tanti saluti dal lago di Tiberiade.